Všechny vás tu vítám, no a dneska si ukážeme, jak se plechovka může valit do kopce. Aniž se o to nějak přičiním, prostě ji pustím a bude se valit do kopce. Ale nebojte, vše má své fyzikální vysvětlení a to si také ukážeme. Jak je tedy možné, že plechovka se valí do kopce, ptáte se? Je to jednoduché. Uvnitř plechovky je upevněno závaží, které je znázorněno červeně. A na toto závaží působí gravitační síla znázorněná modře. Pokud plechovku pustíme, bude vznikat moment síly, který bude tvořit uhlové zrychlení plechovky směrem fialové šipky a plechovka bude rotovat směrem fialové šipky, což působí valivý pohyb, protože platí valivý odpor, působí tedy valivý pohyb směrem oranžové šipky. Pokud zrychlení směrem oranžové šipky je menší než zrychlení, které je způsobeno gravitací, směrem zelené šipky, pak se plechovka valí dolů, což je v případě, pokud je závaží moc těžké. Pokud ale toto závaží zvolíme vhodně, pak pohyb směrem oranžové šipky převládá a plechovka se valí do kopce. Pokud se vám toto video líbilo, tak to nezapomeňte napsat do komentáře a pokud bude mnoho komentářů, že mám vysvětlit matematický popis této úlohy, tak samotný matematický popis této úlohy natočím do jiného videa. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. A zatím se s vámi loučím.